Ayo, hello man. Ha! Nemá sluchátka. FBI. Co kurva dělal? Máš bedrek, 8K. Jsem konečně přišel tak to nastavit zase. V pamětku jsou klingry. Was? Was is das? Yeah. Co mi dal prostě? To musíš partner na 8K? Kamá, nevím jak to. Zajímalo se tam je v nějakých momentech 8K bitrate poznat. Potřebuji si na farmy Diego na publiku, je mi líto, omlouvám se. Prostě je tomu tak, nebudu tady házet nějaký finty vůbec. Jak se někoho styknout, kurva? Big Dave. Big Dick Dave. Oh, nice! A počkej, to vlastně nejsou rakety, že jo? To nestřílí rakety, že? To střílí takový ty ledový granáty, ne? Už to pamatuju trošku jinak, tady tenhle, vole, ten granátomat. Čo to? Kaš. Kamo, oni jsou nejlepší ti hráči, čum co mi zase dal? Oni prostě dá flick a zajebe mě hit ještě, za stovku. Však já se jdu nafarmit ego. Počkej, abych se mohl dropnout 20 kg, ale s těma rukavicama. Actually. Jestli teda budu mít štěstí na týpky. Těžko říct. No jako mal bych dropnout 20. Ale potřebuju najít insta lidi, no. Což jakoby, nevím, no. Se mi asi úplně nepodaří. Tady jsou někde týpci. Kam to, na jakou dálku je, jakoby vidím. A jsem potřeba vyžrát. To je bovné. Kolik máš jako ještě?
Kokot, ježiš. Já jsem mám dostal roll v publiku před čupí za rohem. To mě pojeb. Až 20 v publiku, dám. On potřebuje najít. Všem teď budu mít už nejlepší loot, teď to půjde samo. No, nazdar. Jak říkám. Teď to půjde samo. A. Co dělá? Ty jsi na piku? Co to kurva dělal? Prostě pernu a přistál jsem zpátky, what the fuck. Tyka se to. Super. Ježiš. Já jsem dead. A jsem dobrý. Kamo! Já si nezahraju prostě v ničem! Dobrý nával, tady má piče. Ty vyjebanej sráči, kámo, skáp. Tak teď jsou pro tu kundu do toho buglu vyjebanýho. Pojď sem. Kde jsi? Kde je někdo? Ježiš. John Wick. Jsem rád, že ho 20krát myslím. No to byl můj kill, ale... RESET! To je ten týpek, který mu jsem nechal jedno, tak to je banger, no. Super. Tomhle týpkovi jsem dosáhl nachal jedno hápko předtím. Můžu ho trafit. Co to je za vyjebanou trepu? Na! Jdi do hoven, jdi do hoven! Dobrý, ještě, že máme Lanikva. Trepa, jsem vám tam položil tu sračku, byla mají. Čau, Alexe. A používám 7-1. Tam je shield. Se na nic nedá přitáhnout. Rychle. Pak. Nice, dobrý, to vyhrát. Tony Stark. Aha. Kamo, ta hra je na piku, co mi to dělá? Na. On má SMGčko, samozřejmě, že má SMGčko. Op.